Krásný večer do celé České republiky, k vám do obývacích pokojů a vlastně na všechna místa, kde nás máte možnost sledovat. Vítejte, páteční Sportka je tady. Dnes to nebude jeden o super jackpotu nebo výhrách v prvním a ve druhém tahu, po případě šanci, ale také o prémii 1 milion korun, kterou někdo z vás dnes určitě vyhraje. Hrajeme totiž o prémii milionové léto Sportky. Tak vám držím palce, abyste to byli právě vy. Abych vás ještě více nalákal, tak se pojďme podívat na dnešní super jackpot. Vážně stojí za to. 126 milionů korun. Věřím, že jste si dnešní sváteční den pořádně užili. Teď už jen, abyste na 5. červenec vzpomínali v dobrém i díky Sportce. Tady je první tah. První vylosované číslo 37. 29. 45, 12, 18, 48 a dodatkovým číslem je 13. Držím vám palce i ve druhém tahu. Ve studiu vítám také notáře, který překontroloval všechny míčky v osudích. A losujeme čísla. 25. 49. Nechybí ani číslo 12. 24. 28. 31. Dodatkové číslo je 22. Myslím, že teď je ten správný čas na šance. Pokud jste si vsadili šanci, přišla vaše chvíle. Tak dávejme dobrý pozor, jaká čísla vylosujeme. 094 439. Doporučuji vám, abyste si opravdu pořádně zkontrolovali tiket, jestli jste nevyhráli 1 milion korun v naší prémii Sportky. Teď už se ale pojďme podívat na další výhry, které dnes máme. První tah, máme dalšího milionáře, gratulujeme hned v prvním tahu. Druhý tah pak nabízí nejvyšší výhru přes 300 tisíc korun, taky gratulujeme. O jaký super jackpot budeme hrát příště, dámy a pánové? Krásných 130 milionů korun. Dnes nám super jackpot nepadl, snad příště, do té doby naviděnou, hezký večer.